Takže čau lidi, zdravím vás počkejte, zdravím vás u serveru Supercraft, myslím, že, jo, je jenom na 12 míst a myslím, že je to Survival Games, pak počkejte, pozdravte do videa, tak jo. Tento server bych chtěl udělat jako let's play, ale ještě nevím. No, takže vidíte reklamy. Nic, takže já se zatím obleču. No, počkat, ne, vlastně, jo, tak. Tak jo. A co bychom asi tak dělali? No, nevím. No, to máte jedno. Takže si tady najdeme nějaký warpy a někam se portneme. A takže zdarma fly vás. Jo, aha. Sakra. Nic, takže když jsme se zabydleli. A to se podíváme. OK. Tak jo, takže to tam nebudu dávat. Možná, tak jak se rozhodnou, takže podle toho, no. Tak. Jaké jsou porty? Co děláme, když tak? Počkejte, se vyřadím inventář pro svý potřeby. Tak. Vás to nosím já ten inventář. Jak by to bylo z té meče a tedy. Tak jo, a co teď? No, teď máme creeper. A když vám píšu IP, to máte jedno. No nic. Takže ještě nám to ani neřekne, ale to máte jedno. Možná mluvím potichu, takže se dostajte, až máte se cílení na max. Tak, nevím, jak se budu snažit, tak mi pište pod video. A to je asi vše, teďka budeme muset najít porty. Aha, omenovár, jo. Admin team, arény, aukce, bankomat, strapka, fly, hotely, kasino, kočka, mini, no, portály, pravidla, příroda, jo. Warp, příroda. No, že jsme v přírodě, a moc to jako příroda nevypadá, ale slezeme dolů. A začínáme něco dělat. Teď se tady mě baví, jinak mám skin takovýhle, to už se mohli vidět předtím. A to máte jedno. Tak si natížíme nějaký to dřevo. Jo, počkat, aha, tak on je tady ten. A teď nevím, jak se tomu říká. Prostě jak to rychle stěží ty stromy, teď nevím. Aha, to máte jedno. Tady vidíte web. Když to vstupněte a najděte si to. To máte jedno. Tak. A tady někdo vidí, a tam nebudeme chodit. A zase když tak potom na něco z admina zeptám, ale to neřeknu. No nic. Don't spend. Please. Hey, don't spend. Please. No nic, takže co dál? Jo, mám docela dost dřeva. No nic. Takže my jsme se asi někde zahrabali. Takže něco si natěžíme. No, nemáme žádný kámen? Ne, nemáme. Hele, železo, more. Nejsem rasista, neberte si to vážně.
dobré. Nic. Kolik je adminů? Nic. Můj profil snímám na streamu. Tak to jako ven. Nejdu. Nic. Co? Kamene. Ne, nebyl voda. No. A jestli kdyby mě takže co tam se. Takže tady si udělám takový malý debilní domeček. Ano, debilní. Debilní. Tady budou dvojky, dvě, tak počkej, to je. Nicméně já se s vámi loučím a ahoj.